Tak jsem si tak, přátelé, přemýšlel, jaká je teď doba, jak bychom se chtěli navzájem opravovat, upravovat, vypravovat a napravovat a taky zakazovat, arestovat a umlčovat. A tak jsem si říkal, jak jsme teď neuvěřitelně přecitlivělí, hákliví. I já to cítím na sobě. No, a tak jsem si tak říkal, jak by to vypadalo, kdybych si mohl postěžovat samotnému stvořiteli. Protože jsem se díval na ty fotky a materiály z toho, co se děje na Ukrajině. A i když jsem několikrát vyjádřil, že nerozumím úplně tomu, co se odehrává v těch úrovních mocenských a vyšších a vojenských a diplomatických, tak je zcela zřejmé a bolestné, kolik utrpení prožívají obyčejní lidé. A každý, kdo zvolí válku, střelbu, bombardování, je zločinec. Každý, kdo zvolí jako řešení agresi, se bude zodpovídat silám pekelným. Bude se zodpovídat samotnému Bohu. Znovu jsem si to uvědomil. A tak jsem zkusil, jak by vypadal rozhovor se samotným stvořitelem, kdybych si mu chtěl postěžovat. Prostě dialog člověka s Bohem. Pane Bože, na zemi je hezky, ale nemohl bys mě zbavit ostatních lidí? Alespoň některých, těch, co nedělají dobré věci. I ozval by se jistě z hůry hlas mocný a přívětivý. Nemohl, synu, nemohl, sestro. Šli jste do toho vědomně a společně. Tak se držte a snažte na matce zemi. Ale jak se to dá vydržet, milosrdný otče? Pokorou, vírou a láskou. Nejsou to prázdné pojmy, jsou to klíče, které vedou přímo do tajemství vesmíru, protože s jejich pomocí jsem vše stvořil. S pomocí víry, pokory a lásky. Ale jak to mám poznat a pochopit v běžném životě, otče? Navíc, když mě lidi serou. Napovím ti, pojď blíž, budu ti šeptat do srdce vánkem lásky. Už jsem blíž. Mám ještě víc? Bojím se, abych se nepředklonil příliš a nestratil rovnováhu. To stačí. Poslouchej. Jsem v každém paprsku slunce, synu. Jsem v každé kapce deště, dcero. Jsem v rozkoši i bolesti. Jsem ve smutku i štěstí. Vnímej mě ve větru, když tě hladím. Vnímej mě v prachu, když tě nozdrami prostupuju. Vnímej mě v krvi, když ti srdcem protékám a biju. Vnímej mě ve smíchu, když se s tebou raduji. Vnímej mě v žalu, když k sobě samému odcházím v podobě tvých zesnulých blízkých. Zvláštní, otče. Pláčeš nad námi někdy, nebeský otče? Ano, když vidím vaše bolesti a utrpení. A proč nám je tedy neodebereš? Protože byste se bez nich ke mně nevrátili. Uf.
možná, že to není ani tak dialog člověka s Bohem. Možná je to dialog člověka se sebou samým, respektive s tou částí sebe, která je božská. A proto ti děkuju, Stvořiteli, za ten kompas. Děkuju a zdravím, protože jsme v tom opravdu všichni společně. A jak se říká, když nebudeme držet za jeden provaz, do propasti spadneme. Co je ta propast? Svět je temný. Už ze života můžeme se nacházet v myšlenkových prostorách téměř pekelných. A když to budeme pěstovat, nenávist, nesoulad, sobectví, nespolupráci, vymezování se, lež, přetvářku, boj, osamocení, tak se to po naší smrti promění ve stav vědomí. Věčné zatracení neexistuje. To je nadsázka. Vždy a všechno nakonec skončí u Boha. Ale ty eony věků, v nichž vědomí může se škvařit v energiích pekelných, jsou tak příšerné, že je pracovně nazýváme věčností. A opravdu se vyplatí už za tohoto života kráčet kupředu s pomocí Boží a pomocí jeho nabídnutých klíčů. Klíčů, jimiž stvořil svět. V dopise Korinským se hovoří o víře, naději a lásce. Já si dovolím ještě zdůraznit pokoru, protože vím velmi dobře, jak výrůstky hněvu a nepokory raší mi ze samého srdce. Vždy znovu k tobě a v tobě se nalézám. Děkuju, nebeský Otče. Pláčeš nad námi někdy? Ano, když vidím vaše bolesti a utrpení. A proč nám je tedy neodebereš? Protože byste se bez nich ke mně nenavrátili. A tak ti tedy děkujeme, nebeský Otče, tvé děti, tvé ratolesti. Wow! Přátelé, to je všechno síla. Vidíte? To je ale síla. Wow!